Včelař. Jo, a tam si včeliš. No, jak tak, no. 1x 150 jednička. Ale když přemýšlíš, to vždycky říká, když váháš, nebo přemýšlíš nad tím, disky si dej. Když si přemýšlíš na punčem, dej si ho. Jdeš takhle. Body, šílenec. Já rum nejedu. Dává láhev republiky a k tomu lidskou stonožku. Já pohoj, ty jo, ne. Já jsem viděl ten South Park, to tam bylo. Viděl jsi to South Parku? Já jsem to viděl real. No, ale je to stejný jako tu South Parku? Já jsem neviděl South Park. Jo, aha. No, jakože napojení na sebe všichni. No jasně. Jako fakt to. No jasně, no. Ty kráso. Centipede, jak se to jmenuje. Humáč, fakt humáč. A Vilém noční, jako správný lev. Za ním. To si děláš srandu, ne? Tak cože? To nevěřím. Let's go. Cože? Tak nám na streamu chybí už jenom Charizardí Gutpack. Ty kráso. No ne. To velká závist, jo. Za jeden pack tohle. Ty kráso. Gratulace, Danieli, ale tohle... Wow, mám se spotil čelo. Zandáš to do toho? Já bych to nezašpinil. Já Petře. Drž. Jo. Cože? Jeden. Seš tady? Není možné. Počkej, to nebylo prodané, to jsem měl. Jo, to nebyl Godpack, sorry, to zase moje... Počkej, to není prodané. Ano, Matěj. Tak to gratuluju. Bylo tolik prázdných boostů. To je neskutečný, veď. To je třeba 600 víc boosterů jsme dali. No od toho prvního streamu, jo. To padlo na prvním streamu a teď je 12. takže Ty po 11 kráso. streamech a to jsme otevřeli přes 1000. Nesmysl. Ale od nás padlo hodně lidem jako zákazníků. No smutnej. Jo, David. David dvakrát, dobrá. To gratulace, k tomu říkám One Pack Magic, tak cože. Co bez zapověď tam chodí, tyjo. Ale neznáme tě, mažeme se tě, gratulujem. Wow, šílenost. Tak to jo, jdeme na to. Dej si punč, Peťo.